Možnost snazšího vyrovnání dluhu na zdravotním pojištění. Sněmovna podpořila další část takzvaného milostivého léta. Týkat se bude jen případů, které pojišťovna vymáhá v daňové exekuci. Sněmovna tak přehlasovala senátní variantu. Nemohu s tím senátním návrhem souhlasit. Myslím si, že by to vedlo, nebo jsem si jistý, že by to vedlo ke snížení peněz na fondech prevence zdravotních pojišťoven. Původní návrh získal dost hlasů napříč kluby. Nepodpořila ho ODS. Pro úpravu horní komory, tedy aby možnost odpuštění penále a exekučních nákladů mohlo využít víc dlužníků, hlasovala obě opoziční hnutí. Pak podpořila i sněmovní verzi. Ta verze senátní nemění systém, nemění datum, nemění princip, mění a zvětšuje jenom okruh situací, tedy okruh osob, kterých se to u zejména VZP bude týkat.